Ahoj, já jsem Hrča a vítám vás u nového videa. Dneska se tady společně podíváme na tuhle paletku a ještě na pár dalších produktů. Ještě než se do toho dáme, tak se ujistěte, že odbíráte můj kanál a že mě sledujete třeba na Instagramu, na Facebooku a nebo na TikToku. Každopádně dneska bych tady s váma hlavně chtěla vyzkoušet tuhle paletku. Je to od značky Violet Voss, jejich Violet Sunset. Já jsem musím přiznat, že tuhle paletku jsem dostala od své kamarádky. Každopádně tahle značka není úplně dost dobře dostupná v České republice, ale co jsem se vás tady ptala na YouTube, tak jste mi tam někdo psal, že ji znáte a i na Instagramu se mi ozval někdo, že tuhle značku zná. Každopádně ta paletka vevnitř vypadá takhle a to je naprostá nádhera. Každopádně já když jsem tuhle paletku viděla úplně poprvé, tak jsem si hned vybavila paletku od Line Crime. Doufám, že to říkám správně. Je taková ta fialová a je ji prostě dost podobná. Je taky takováhle teplostudená, řekněme. A fakt první, co jsem si vybavila při pohledu na tuhle paletku, byla právě ta fialová, kterou jsem tady teďko zmiňovala od Line Crime. Každopádně já už jsem se s tohle paletkou líčila, ale to si ukážeme až na konci. Dneska tady s váma chci udělat taky třetí líčení. A jelikož jsem nedávno byla v drogerii a ještě v actionu, tak bych tady s váma chtěla vyzkoušet další produkty. Tím prvním je tenhle Magic Filter Glow Booster od Essence. Myslím si, že to bude hodně podobný na produkt od Catrice. Je to tenhle Soft Glam Fluid Filter. Myslím si, že tyhle ty dva se budou dost podobný. A od Essence jsem chtěla vyzkoušet ještě tenhle lesk Narty, který hází neskutečný odlesky. Vypadá fakt naprosto dokonale, ale bojím se, aby mě slušel. A pak tady mám tyhle dva obrovský pudry z actionu, který jsem tam předtím nikdy neviděla, takže jsou tam určitě nově. A jeden je teda kokosovej a ten druhý je broskvovej. Myslím si, že by měli možná i trošku vonět podle toho, co tady píšou. Každopádně, jestli budou fungovat, tak tohle balení má 22 gramů, což si myslím, že je za nějakých 50 korun jako fakt dobrý deal. Ale jenom v tom případě, že budou fixovat a fungovat. Takže tyhle ty produkty se tady dneska společně vyzkoušíme, ale já určitě budu jako vždycky začínat očima. Já jsem si udělala dneska horkou čokoládu, protože jsem měla po dlouhé době jako chuť na něco takového. A taky se očividně nehodlám vzdát zimy. Vidíte podle hrníčku. Nebojte se, určitě vyjde video v sobotu. Takhle. Buď vyjde v sobotu nebo v neděli, ještě úplně nevím, ale určitě nebudete ochuzený o svoje pravidelné video. Samozřejmě nemůže chybět primer, protože bez toho já už se teďko fakt jako neobejdu vůbec. Dneska dávám primer od Claressy, to je Blend My Friend. A musím přiznat, že jsem s tím primerem jako docela spokojená. Vzhledem k tomu, že už jsem se dvakrát líčila s touhle paletkou a pokaždý to byly za mě hodně učesaný looky, tak dneska fakt jako půjdu do té fialový a začnu s tímhle nádherně tmavým, proč jsem řekla tmavým, já jsem myslela matným fialovým stínem, který se jmenuje Lilac. A použila jsem ho jenom jednou, fakt jako jenom lehce, takže jdem do toho. Já si myslím, že ty stíny jsou jako pěkně pigmentovaný. Podívejte se na to, ta nádherná fialová. Fakt krásná, moc se mi líbí. Já se musím přiznat, že od téhle značce jsem nikdy neslyšela. Proč jste ode mě tak daleko? Tak, takhle si myslím, že by to mohlo být lepší. Omluvte stav mý pleti, ale si myslím, že ženy mě pochopí. Mám po sobě velmi nádherný týden. Ne, že by to muži neznali, ale my holky přece nevíme, jak ten týden dokáže být fakt jako na prd. Já bych dokázala takhle udělat celý víčka a vůbec nic tam nedávat. Možná něco třpitivého do vnitřního koutku, ale tohle je naprosto nádherná barva. Kamarádka právě tuhle paletku od někoho dostala a
nabídla mi s tím, že jako má taky dost paletek, jinak zdravím Pájo, jestli se kouká. A teda pokud jsem už nezdravila, pokud tě zdravím po druhý, tak vidíš, jak na tebe myslím. Každopádně jsem říkala, kamarádka tuhle tu paletku dostala a říkala právě, že má dost paletek a přece jenom ona spíš na nude líčení a taky líčí slečny většinou na svatbu, takže spíš tam používá jako neutrálnější stíny. Tohle by asi nějaká jako nevěsta dvakrát neuvítala, i když mě by to asi nevadilo, ale chápu, že to není úplně extrémně pro nevěsty. Tak já teď budu pokračovat s tím třpitivým fialovým a dám ho klasicky na to pohyblivý víčko. V téhle paletce jsou čtyři třpitivý stíny a šest matných, ale ten jeden je takovej duochrom. Je to úplně ta první, vanila. Teď mimochodem dávám odstín Violet Sunset a to je no prostě kouzelná fialová. Dívejte se na to. To je nádhera. Tak. No. Nejdám takhle asi přes celý to pohyblivý víčko. Nechám jenom lehce místo tady vnitřním koutku. Fakt to chce dneska udělat asi hodně, hodně fialový. Se mi moc líbí. Ona hází i odlesky do modra, fakt jako nádherná fialová. Takovýhle fialový mám ráda, který se tváří jako v obyčejně, ale přitom obyčejní vůbec nejsou. Vracím se k tomuhle chlupatýmu štěci a teďko lehce ťupnu do odstínu Amber Sky. Jak vidíte, taková neutrálnější hnědá, lehce teplá. Není jako úplně vyloženě teplá, ale myslím si, že k tomuhle by se mohla hodit. Já jsem tenhle stín používala, jinak ty stíny trošku práší, neříkám, že ne, jako v té paletce, ale určitě to nejsou ty nejprášivější stíny, se kterými jsem kdy pracovala. Jak vidíte, tu Amber Sky dávám jenom takhle lehce dozadu, trošku to jenom chci stmavit. Tady ten vnější koutek. Jo, nesmím na to zapomenout. Pár kousků od téhle značky jsem viděla na Allegru, jestli se nepletu. Mají tam taky nějaký paletky, ale tuhle fialovou tam bohužel neseženete. Já na to spodní víčko dám asi odstín Champagne. On vypadá jakože úplně nudně, jako zlatá, ale ono se má takový zelený třpitky. Mně přijde, že všechny ty stíny třpitivý tady vypadají tak jako nudně, ale vůbec nejsou. Jo, taky mám skoro všechny štětce špinavý, takže tady melu z posledního. Teď dám ještě do vnitřního koutku odstín Vanilla, o kterém jsem vám už říkala. A zase vypadá to jako obyčejná světlá béžová, ale není to tak. Je to fakt krásný duochrom. Já v ní vidím odlesky do růžova. Nádherná, nádherná záležitost. A právě bude sedět ke všem těm lookům, který tady budete chtít vytvořit. Protože v té zlatý je ta zelená, takže když se ta růžová bude hodit. Fialový samozřejmě určitě bude sedět, protože ta fialová má v sobě růžovo-modro-fialový odlesky. Není prostě plochá ta fialová. A k té zlatý bude zase ladit, protože tenhle růžový, nebo žluto-růžový stín má právě zákaz žlutý, takže se hodí ke všem těm třpitivým, kdybyste chtěli dávat tabíčko tenhle a pak jeden z těch dalších třpitivých stínů. Já vím, že dneska asi úplně nemluvím dvakrát jasně, ale doufám, že i tak jsem to řekla tak nějak pochopitelně. Já vždycky ráda vytahuji nejsvětlejší stín takhle až nahoru, protože tam se krásně vždycky odráží světlo a já to mám strašně ráda, dělám to skoro vždycky. Tak, no to víš, ahojky. Nemůžu dneska nepoužít ten nejtmavší odstín Dusk a ta je fakt jako hodně tmavě hnědá. Že toho nebudu litovat, dávám jenom takhle na špičku toho štětce. Že mi to přijde furt taky jako světlý. Tímhle stínem se snažím být fakt jako opatrná, protože má sílu. A když to většinou přehnete s tmavým stínem, tak už se s tím nedá nic moc dělat.
Zajedu s tím i dolů, ať nám to hezky spojí ty víčka. Zase si vezmu ten čistější blending brush. A tady je skvělý, že mi srdí víčko. Perfektní. Pokud to nepřestane, tak budu muset použít tušku na spodní vodní linku. Protože jinak bych to tady měla jako za chvilečku úplně díratý. Já jsem si teď utřela to, co opadalo, a trošku jsem umírnila ty oči. Dala jsem tomu trošku tvar. Doufám, že mi přestane srzet to oko. A já dám teďko v rychlosti řasenku a nebudu dávat žádnou jinou než tuhle od Essence. Lash Without Limits. Prostě moje teď velmi, velmi oblíbená řasenka, ale ten, kdo viděl moje řasenkový video, tak ví. Teď jdeme vyzkoušet ten make-up, nebo možná pro někoho spíš rozjasňovač, jakože před make-upem, ale já i tenhle od Catrice, ten fluid, jsem používala vlastně jako make-up, takže v tom dneska nebudu dělat žádný rozdíl, budu používat tak jako ten od Catrice. Jdeme se ho trošku na ruku a já ho mám v tom nejsvětlejším odstínu, tak jako byla bych ráda, kdyby to vylezlo ještě dneska. To vypadá docela tmavě, na to, že to je ten nejsvětlejší odstín, je to 10 light, tak uvidíme. Jo, já si vezmu tady zrcátko z té paletky. A jdeme na to. Ale je to hustý jako make-up, to mi přijde, že ten od Catrice, ten fluid, že byl takový jako tekutější. No, uvidíme, co to udělá na obličeji. Možná budu muset trošičku přidat ještě. Já jsem přidala ještě dvě pumpičky. Jdem na to. Jinak nějak mi nepřijde, že to jako voní, že bych to něco cítila. A je to taky dost rozjasňující. To už vidím teď. Mě tohle nevadí. Je to fajn i přes léto. Nebo už to začne nějak vonět. Nevím. Cítím lehce něco mentolového, ale nevím, jestli to není z té houbičky. Když jsem jí milá. Přijde mi, že tenhle fluid je trošičku víc krycí, ale to se víc i leskne na tom obličeji. Každopádně já teď dám korektor a pak se k vám vrátím, protože chci mi vyzkoušet ty pudry. A jdeme na ty pudry, jak jsem říkala. Já budu první používat ten kokosovej. Otevřu ho, snad se přitom nezraní. Jak se znám, já vždycky, když takhle něco otevírám, tak se zraním. A hned otevřu i ten broskovej. Já na jednu půlku dám ten kokosovej a na druhou půlku obličeje dám vlastně ten broskovej. Aby jsme viděli, jestli je jako třeba nějaký rozdíl v barvě, i když vidím už teď, že ten broskovej je fakt takový víc do žlutá a ten kokosový je jako víc do bílá. Nedalo mi to a čuchla jsem si k tomu. A ten kokosový jako nevoní nijak zvlášť. Mně z toho ten kokos tak cítit, ale ten broskovej, ten voní fakt po broskvích. Tak já na tuhle stranu dám ten kokosový. OK. Myslím, že tyhle ty pudry budou fajn právě i na baking, třeba pokud rádi zapekáte make-up. Bude vám to stačit. Stačit fakt jako maličko, protože podívejte se na to. Ale vypadá to, že by to mohlo být dobrý. Nebudu ještě předbíhat, ale líbí se mi to. Zatím to vypadá fakt jako hodně, hodně dobře. Jdeme na druhou stranu a tady použiju ten broskový, jak jsem říkala. Jako nevidím extrémně velký rozdíl mezi těma barvama. Samozřejmě tenhle ten je víc do žlutá, má teplejší podtón. Tam ten neměl podle mě jako žádný podtón tím, jak je bílej.
A už teď mi přijde, že tenhle fixuje míň. Nebo je to možná způsobený tou barvou, jak tenhle byl světlejší. Že třeba je to takový ten optický klam. Na tvář jsem použila jenom tuhle tvářenku od Kat Von D v odstínu Honeysuckle a kdo viděl moje tvářenkový video, tak ví, že tohle je moje number one a už je tam slušná prohlubeň, protože tu tvářenku fakt miluju. Takže dneska mám na tvářích jenom to a teď dám v rychlosti rozjasňovač a udělám si obočí. To si myslím, že není zas až tak zajímavý. Poslední produkt, který si tady dneska společně vyzkoušíme, je tenhle lesk. Já nevím, proč jsem chtěla říct lesk na zuby. Nevím, jestli si někdo lesk dává na zuby. Každopádně je to Meta Glow Multi Reflective Lip Gloss a mám v odstínu 01 Cyber Spice. Jdem na to. Nebo Space? Cyber Space. Tak, doufám, že to bude ladit s těma očima, protože to vypadá, že jsou tam jako fialový a modrý třpitky. Oh. To je hodně třpitivý, jakože ale fakt hodně. Jsme na konci s líčením a takhle za mě vypadá finálový look. Já chápu, že pro někoho to může být dost tmavý, ale já se v tom cítím naprosto, naprosto dobře. Ten lesk má krásný odlesky a chápu, že to asi může působit trošku old school, ale myslím si, že třeba přes černou rtěnku nebo nějakou hodně, hodně tmavou a výraznou bude ten lesk vypadat naprosto dokonale. Zvlášť k takovýmhle fialovým nebo modrým očím. Nebo spíš líčení teda. Každopádně v rychlosti si tady ještě zhodnotíme ty produkty. Já začnu s tou paletkou, protože ta má za mě nádherný barvy a jo, klidně bych vydržela nějakou dobu jenom s touhle paletkou. A já vám tady ještě chci ukázat ty looky, co jsem s ní tvořila. Takže look číslo 1 byl hodně takový světloučkej a myslím si, že je takový asi nejvíc pravděpodobný, který byste udělali, kdybyste do ruky dostali tuhle paletku. A je to takový hodně, hodně rychlý denní líčení. Za mě to vypadalo dobře, ale chápejte, já nemám moc ráda taky to neutrální nude nuda líčení, ale vím, že spoustě lidem vyhovuje a nosí ho každý den a moc se užívají. Look číslo 2 je takovej růžovej, narůžovělej a tam jsem používala hlavně ty odstíny Sunset a Blush, které jsou za mě naprosto dokonalý a ten odstín Blush bych se právě vůbec nebála použít jako tvářenku. Tenhle look je trošičku tmavší než ten první, ale je někde ve středu oproti tomu dnešnímu a právě tomu prvnímu je takovej zlatá střední cesta. Taková zlatá střední cesta, pane bože. Tak a dneska, co jsem teda vytvořila, to bylo teda hodně, hodně tmavý, ale myslím si, že s tou paletkou dokážete udělat ještě tmavší looky, anebo naopak ještě světlejší, když třeba přes celý víčko dáte odstín vanila, ale se to ztratíte třeba odstínem lila, anebo naopak použijete tuhle tady nejsvětlejší ztrácecí hnědou, tak docílíte hodně, hodně světlých kouřovek. Myslím si, že tahle paletka je jako fakt dobrá a trochu mě mrzí, že tahle značka je téměř neznámá. Určitě mi dejte vědět, jestli jste se už s touhle značkou někde setkali a jestli jo, tak co na to říkáte, protože mě to fakt jako překvapilo.
A co jsem koukala na internetu, tak cena tyhle paletky je něco kolem 800. Což jako pro někoho může být hodně, ale je to fakt dobrá paletka. Teď si teda řekneme něco k tomu fluidu od Essence. Mně se mezi tím vybil foťák, naprosto nádherná záležitost, ale jdeme na to hodnocení. Za mě je o hodně víc krycí, co se takhle na sebe koukám do zrcadla, než ten fluid od Catrice, ale to už jsem vám říkala. A přijde mi, že i ta pleť vypadá víc rozzářeně. Já nemusím úplně dvakrát zářivou pleť, ale tu a tam mi to nevadí. A myslím si, že v létě budou tyhle dva produkty jako docela trhák. Ale co tady nesmím zapomenout zmínit, je to, že za skoro stejnou cenu toho Catrice fluidu je daleko, daleko víc. Tohle má 14 ml a ten od Catrice má 30 ml. Takže je to dvakrát tolik, ale tohle víc kryje a víc to rozjasňuje. Co nebo čemu dáte vy přednost, nechám už na vás. Já si myslím, že přes léto spotřebuju oba dva produkty a myslím si, že mi to nebude dělat problém. Teď tady máme ty pudry a tady jsem velmi, velmi příjemně překvapená, protože za nějakých 50 korun jsou dobrý. Každopádně, pokud je uvidíte u vás v actionu, tak bych rozhodně do nich šla. Já mám teďko 44 gramů sypkýho pudru. Myslím si, že tak půl roku nebudu potřebovat žádný novej pudr. A já nevím proč, ale furt mám v hlavě jako zafixovaný, že víc budu používat ten kokosovej. Už jenom možná z toho principu, že tolik nevoní, ale tím, jak používám transparentní pudry, tak si furt myslím, že budu víc sahat potom kokosovým. Ačkoliv tenhle fakt jako nenechal žádnou barvu na tom obličeji. Fakt tam nevidím žádný rozdíl, ale je to prostě asi jenom ta preference a ten zvyk, že používám sypký pudry. Ale říkám, fakt jako krásně fixuje. Jo. Pokud je uvidíte, go for it, protože za mě je fakt dobrý. A poslední produkt, který jsme dneska spolu zkoušeli, je tenhle Lesk Narty od Essence. Mně se moc líbí, ale myslím si, že fakt přes nějakou tmavou rtěnku bude vypadat naprosto božsky. Takhle to může vypadat trošku zvláštně, protože se mi jenom tak jako lehce třpití rty a nemyslím si, že to vypadá tak dobře, jak to bude vypadat právě přes něco tmavého. Přes nějakou malinovou rtěnku bude vypadat naprosto nádherně a já mám strašně teď chuť dát černou rtěnku a přesto dát ten lesk. Jdem to zkusit. Dávám černou rtěnku od NYXu v odstínu Alien. Já chápu, je to fakt moc k těm očím, ale jdeme dát ten lesk. Jinak ta rtěnka je strašně příjemná. Já ji mám ještě ve fialovém odstínu a je skvělá. Přesně to, o čem jsem mluvila. OK, já vím, že s těma očima je to docela šok, ale já jsem prostě nemohla neskusit tu černou rtěnku s tím leskem. Říkám, se mě bude krásný s nějakou takovouhle tmavou rtěnkou. Říkám, že musíte nosit hned černou, říkala jsem s malinovou, bude vybrat taky hezky, ale i třeba s nějakou červenou, ale takovou tou spíš do vínova, ne teplou, něco, co má studený podtón, bude tohle vypadat krásně. Ale samozřejmě dá se to nosit i jenom samotný, jak jste dneska viděli. Tak jo, ale to už je opravdu pro dnešek všechno. Pokud vám video přišlo nějakým způsobem užitečný a bavili jste se, tak mi tady nezapomeňte zanechat váš like, komentář a nebo odběr. Budu se na vás těšit zase příště. A vy nezapomeňte na to, že make-up je hlavně zábava, tak ahoj!